ahoj všichni, já vás vítám. Já jsem teďka tady na Starém Městě. Teď jsem tady v Kožné uličce. A já jsem se rozhodl pro vás, kdo bydlíte daleko od Prahy a nemůžete přijít na moji procházku, tak natočit takovou alternativu tady trošku po průchodech a zákoutích. Bude to trochu jiné, než to dělám normálně, než to dělám fyzicky. Tak to pojďte se mnou užít. A bude to i o něco kratší, protože mě dneska čeká práce v 6:30, takže to bude jenom taková zkrácená verze. Takže já se teďka nacházím tady v Kožné ulici. Tady dříve byly ty nejhorší nevěstince. Já se za chvilku otočím, takže to budete moc vidět, jak to tady vypadá. Podívejte se. Tak, a teď tadyhle půjdu kousek dál. Tady v tom místě někde, tady v té ulici, bydlela v jednom nevěstinci Tonka Šibenice. Tady vám ukážu takový zvláštní detail, moderní. Podívejte se na to. Tak tady v té ulici bydlela Tonka Šibenice a to byla prostitutka, která se rozhodla jako jediná, že stráví noc s třínásobným vrahem. A od té doby tedy říkali Tonka Šibenice. A už si tady tu přezdívku vlastně nechala i do smrti. Takže to byla dívka kurážná. Tak ještě jednou se podívejte se mnou, jak to vypadá při vstupu do Kožné ulice. A půjdeme dál. Teď vlastně půjdeme kolem Staroměstského náměstí. Vůbec ho nebudeme přecházet a budeme procházet tady různými průchody a uličkami. Takže se připravte. Já myslím, že to bude fajn. Já jsem to moc nepřipravoval. A určitě se vám to bude líbit. Tak tady se teďka kříží Melantrichova ulice s Kožnou ulicí. Kdyby šel doprava, tak jdu na Staroměstské náměstí, ale já půjdu rovně. A už se můžete s mnou podívat. Tady teďka v poslední době hraje pořád Nahlas hudba, ale my za chvilku budeme tady na takovém náměstíčku. A tady na tom místě je kostel svatého Michala. Ten pochází už z 12. století, já vám ho ukážu. Je to kostel odsvěcený za josefínských reforem. Pak tady byly různá skladiště a všechno možné. A dneska vlastně už tam nic není v něm. Je zavřený a vy se na něj můžete takhle se mnou podívat. Tady všude kolem jsou různé restaurace. To, co vidíte tamhle vzadu, tak já se takhle trochu přiblížím, tak to je původní úroveň kostela a je tam gotický portál. Tak se dívejte se mnou. Tak. Tady v tom kostele kázal i Jan Hus, to se moc neví, a byly tady dokonce disputace Pražské univerzity. Takže to je velmi důležitý kostel. Krásně byste ho viděli z věže Staroměstské radnice, tu jeho střechu. A od 17. století tady byly servité. Servité, to byl řád, který k nám přišel po Bílé hoře. A oni tady měli klášter. Postavili si tady klášter vlastně směrem do Melantrichovy ulice. Tady vám ukážu kousek. Ano, to je bývalý klášter servitů. A jdeme teďka kousek dál. Podívejte se. Opravdu jsou tady průchody. A já dokonce projdu i jedním průchodem, kterým normálně nemůžu projít, když dělám ty své průchody, protože je zavřený. Teďka díky koronaviru je to všechno trochu jinak. Takže budete mít možnost projít se mnou. Jinak po pravé straně je tady taky průchod, ten vede na malé náměstí, to je takzvaný Richtrův dům. Podívejte se na něj. A já teďka, doufám, že pán mi to tady nezavře, půjdu tadyhle uličkou tady dolů. Tady půjdu Hlavsovou ulicí dolů, se můžete podívat se mnou. To tady vypadá, ona spojuje vlastně tady Michalskou a Jilskou, takže pojďte se mnou dolů. Podívejte se na to. Takhle tady můžeme projít. Tady potom vpravo je další průchod, ten taky vede na malé náměstí. Ten je méně známý, zase vám tady ukážu, jak to vypadá. Podívejte se. Tak tam taky nepůjdeme. Ale půjdeme tady dolů po schodech. Tenhle ten průchod se brzy zavírá, jak už jsem říkal.
A v 19. století tady na tom místě byla vlastenecká kavárna. Dneska je tady všechno možné, jenom ne vlastenecká kavárna. Tak já to tady projdu. Tady nějaký hudební klub teďka nově. Já jsem tady už dlouho nebyl, protože je to vždycky zavřené, tak pojďte se mnou. Podívejte se na to. A dostáváme se teďka do Jilské ulice. Ale to ještě není všechno. Takže teďka se tady můžete podívat, jak to tady vypadá. Tady je známý dům u kočků. A tamhle je Karlova ulice. Tak teď pojďte se mnou dál. Jsme přímo uprostřed starého města. Tady půjdeme takzvanou Jaloftovou ulicí. Je tady ta krátká ulička, která spojuje Husovu s Jilskou. A po levé straně je vlastně klášter Dominikánů. Tahle ta celá, ten celý blok domů mezi Husovou, Jalovcovou a Jilskou, tak to je klášter Dominikánů. Část toho je dneska hotel. To vidíte tady vlevo. A já pokračuji dál. Teď vám ukážu Zlatou ulici. Já už jsem jednou natáčel, ale šel jsem z druhé strany, tak si to projdeme teďka naopak. A tady ještě vám ukážu, to konec konců ukazuju i při té procházce. Se podívejte nahoru, tak v tom klenáku, co vidíte, tam je znak pejska z pochodní. Protože Dominikáni jsou jako strážci církve, Cani Domini, tedy psi páně, a oni stráží církev a nesou v klamě pochodeň víry. Tak asi tak je ta symbolika. Ten řád vznikl už ve 13. století. A my jdeme kousek dál tady. Teď tady opravdu nikdo není. Před chvilkou bylo kolem mě docela dost lidí, když jsem šel přes Staroměstské náměstí. A tady v té části už to tak hrozné není. Takže jdeme. Teď jsme tady v Husově ulici. Když takhle otočím, tak to je směrem ke Karlově ulici. Podívejte se na to. Tady trochu zastavím. A jdeme. A za chvilku uvidíte, najednou tady odbočím. Z ničeho nic, všichni půjdou asi rovně. Ale já půjdu tady do tajné uličky, kterou každý nezná. Už jsem tam jednou natáčel, jak jsem říkal. A za chvilku budu úplně zase na jiné straně starého města. Jinak tady vedle mě takhle zvednu. Je kostel svatého Jilí. Ten pochází ze 13. století, byl barokně upraven a taková zvláštnost, je v něm pohřbený slavný český barokní malíř Václav Vavřinec Rainer. Tak když se mnou vydáte na tu procházku, tak se dozvíte mnohem víc. Tak tady podívejte se, je zaparkováno auto, takže to ještě navíc kryje ten vstup tady, ale já se nedám a už se sem dostávám, už jsem tady, tak se na to podívejte. Teď jsem v takzvané Zlaté ulici, neplét s Zlatou uličkou na Pražském hradě, tohle to se jmenuje Zlatá ulice, a já jdu pořád dál. Ještě se mi dobře točí, ještě tady není tolik lidí kolem mě, se říká, že to dneska zvládnu, že si pro vás připravím tady takové zkrácené průchody, protože ta procházka trvá hodinu a půl, no a my si dáme tak 15-20 minut. Tak pojďte se mnou, podívejte se na to. Tady vypadá, není tu moc lidí, skoro nikdo a my procházíme směrem dál. V noci to asi tady úplně, no bezpečné určitě ano je, ale možná to tady bude trochu strašidelné. Tak já se za chvilku ještě otočím, takže uvidíte, jak to vypadá za mnou. A nahoře tam uvidíte prampouch. Hned takhle podívejte se. Ten prampouch. Ty prampouchy se vlastně stavěly proto, aby držely statiku těch domů, protože to podloží je na písku vlastně, takže ty domy jsou v pohybu, tak aby se do sebe zaklínily. Tak pojďme dál. Podívejte se, je to při západu slunce, skoro jako včera, když jsme letěli s Kamilem, což byl úžasný zážitek. Pokud se dívá, tak tímto zdravím. Já vás potom pozdravím až na konci, já jsem to nechtěl rušit. Tak a teď jdeme dál tedy. Tady vidíte, je vstup do dvora, ale pořád je to ta ulice. A budeme protínat teďka Liliovou.
vlastně jdu kousek toho, co normálně chodím při těch průchodech. A přiblížíme se ke kostelu svaté Anny. Už možná znáte ze Stína Del. Podívejte se na tu krásu tady. Tady se údajně o půlnoci prohání bezhlavý templář. Tak je to ještě v pořádku. Tak se podívejte se mnou. Tady teď mi svítí sluníčko do očí. Ano, to je kostel svaté Anny. To je ta slavná pražská křižovatka. Teď půjdeme kousek dál tady. Tady vidíte jeden z nejstarších patníků. Patníky se dělaly na nároží, aby ty povozy vlastně neomlátily ty rohy těch domů. Tak ještě se podívejte tadyhle směrem ke Karlově ulici. A jdeme dál. Při západu slunce je to tady úplně úžasné, ty fouká vánek. Podívejte se, to je úplně na fotografii teďka, jak to tady vidím. Ta lampa, ty stíny. Na to ovšem není teďka čas, tak jim budeme pokračovat. Tak jdeme dál, tady je mříž, je otevřeno. Ne, vždy tady bývá otevřeno, ale většinou se mi to daří. Já jsem tady jednou natáčel, tenkrát to video jste mohli vidět. Byla ta upoutávka na průchody. Tak se na to podívejte se mnou. Tak, jdeme dál. Po pravé straně mám ten kostel svaté Anny. Tady slyším někde v zvonkohru. Tak přemýšlím, kde by to mohlo být. Možná ve svatém Salvátoru u Karlova mostu mše. Slyším jenom hudbu. Protože tento kostel tady po mé pravici už je dávno odsvěcený. Dneska je tady ta pražská křižovatka. A je tady na dece Václava Havla a Dagmar Havlových. Tady je to otevřeno, bývá zavřeno. Nebudeme to riskovat. Zákaz vstupu na staveniště. Ale láká mě to, přátelé. Je tady vždycky zamknuto. Tak tam nakoukneme a když tak se necháme vyhnat. Podívejte se. Tohle dělal Kilian Ignác Dieselhofer. Ani si nás nevšimli. Jste viděli ten komín? Já jsem ho poprvé viděl takhle blízko. Tady totiž původně byl klášter, ale později tady byla tiskárna a vydavatelství Schoenfeldovo. Tak jdeme dál. Takže i pro mě to byla trochu premiéra. Takhle vezmu ten telefon zase do ruky. Teď se podívejte, už tady přicházím. Dveře jsou otevřené. Tady je taky takový prampouch, to je asi chodba. Tady je po pravé straně, kde původně byl klášter Dominikánek a sídlili tady i templáři, tak je tady dneska balet Národního divadla. Takže občas se tady jí zahlédnout přes okno cvičící baletky. Se šisnou podívejte. Vrát slyším tady zvonění, jestli to bude opravdu svatý Salvátor, ten je asi nejblíž. Teď se podívejte na tu nádheru. Při zapadajícím slunci, to je kostel, jehož historie sahá i do 13. století, ale už dříve tady byla románská rotunda dokonce z 12. století. Tady jsme na jedné z nejstarších částí starého města vůbec. A jsme tu úplně sami. Ještě jednou. Tak přátelé, já se zase otočím. A tady výjdu ven. A za chvilku se s vámi rozloučím. Tak. Takže, teď se vám tady ukážu. Zdravím Kláru Šveskovou a Zdenku Kinkalovou. Z těch, co tady vidím, Jaroslavu Přibylovou, Hanu Dropovou, Adri Čulákovou, Romana Broška, Dianu Hofmanovou, Ludmilu Rakovou, tady splývá Lan a Domian, moc zdravím, to si potom popovídáme ještě, to je kamarád ze Španělska, Karolína Somerová, Januš Stasica, ten nikdy nechybí, Věra Zikmundová, Jana Jane, Blanka Martinková, Naďa Zách, zdravím do Píšťan, Jaroslava Nováková, Simona Komínková, Tomáš Lojek, kamarád,
Eva Šulcová. Paní nevěděla, co tady dělat, podle mě. Proto je to živé vysílání. Marcela Cechmanová, Renáta Mesárošová, Alexandr Tian a tak dále. Tak, tady mě máte, teď se to samo otočilo. Já vás moc zdravím. Mějte fajn podvečer. Pokud ještě chcete, tak za půl hodiny začnou průchody s Rasy u Karlova mostu v 18.30. Ty vycházky já budu stále opakovat každý týden, ať už je to plavba lodí nebo i ty ostatní. Budu se na vás těšit. Mějte se moc fajn. Mávám. A brzy zase opět na viděnou. Tak ahoj. A ještě zdravím do Rumburku. A ještě tady to vemu. Gabrielu Telside a Štěpánka Kostínková a Lena Nevrklová. Tak ahoj a mějte fajn večer.